A kde budeme zahýbat třeba? Jo, fajn. A Komenská je pěkně dlouhá ulice. Za hromádku kláv na nebi hvězdy klíčí. Už nepracuj, mravenečku. Ne, tak blízko. Já bačkory. No, to šla na, já to budu podpírat. Super. Tak. Dobré ráno, dobrou chuť. Kdo chce jíst, tak se vzbuď. Tak co? Mapovod. Tady. Tady. Tak jo, Áďo, rozhodni. Asi se zlomuje. Já jsem trpělý. Teď to máš v zadku. Oh yeah! Nepusel si ho na krku lasový. Oh yeah! Oh yeah! Kopil tý, ať pán skonec říká. Oh yeah! On vystoupí do nebe, až trika daleká. Oh yeah! Skýho máru, já sucho v pěku mám. Oh yeah! Oh yeah! Jenže starý kozel vínač, pozor si dá. Oh yeah! Jo, laj, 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 laj. Jo, laj, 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 laj. Pak byla zdravověda. Dneska jsme zabili draka. Tak jsme vlastně získali tímto ocenění řád svatého Jiří. Takže jak pasují na řád svatého Jiří. Tak, já už svoji mám.